Už to začíná působit. Se to ve mně ozvalo. Hello, Anny, kuktu, ještě je špatně. Taštuška lidi, mé jméno je Anioli a já vás vítám mého dalšího videa. Tentokrát tady mám další mixování, jak už můžete vidět, a bude to mixování dětských pitíček. Nebo jak bych to řekla. Prostě tady dneska budu mixát všechno tady tohle dohromady. Měly by to být dětský pidíčka, snad všechny, a myslím si, že to bude cool zábava. Vy tady tyhle videa milujete, mě baví točit, takže proto točím další takovýhle video. S mixováním nepřestanu, protože je to zajímavý, je to zajímavá zkušenost. Každopádně, ještě jsem chtěla koupit SpongeBoba a Hello Kitty. Prostě takový ty v plechovkách. Jenže, jak jsem to kupovala zrovna v tom obchodě, tak to tam prostě neměli a tak jsem se na to vykašlala. I to si někam mít, jinam prostě. Každopádně můžete mi už teď psát dolů do komentářů, co chcete, abych míchala jako dalšího. Víš, zatím bych chtěla míchat jenom pití, takže mi napište dolů do komentářů, co byste chtěli vidět jako dalšího. Mám tady svůj džbán, jinak můžete kupovat můj merch na Real Geeku, pořád se prodávají náramky, trička i mikiny, takže kupujte. Máte odkaz dole v popisu videa, hned ten první řádek. No a my můžeme jít na to. Co tady mám prvního? Příchuť hruška a limetka Kubík. Asi tady mám hodně to jakoby od značky Kubík, ale protože je to takový nejvíc, myslím, pro děti udělaný pití, nebo jak bych to jinak řekla. Tady tohle bude zajímavý, protože tady máte takovýhle otevírání, hlavně je to takový menší, než když jsem tady měla všechny vždycky ty vysoký pití, chápete, jakože Pepsi a takhle. A rtěnka zase. Já jsem to chtěla ochutnávat, počkejte, co by kdybych udělala tohle? Že prostě tady tohle odstraním, no takhle přesně, takhle. Tak počkejte, ochutnám. Cítím tam nejvíc jakože hrušku, limetku tolik ani ne, ale to vůbec nevadí, já to tam naleju, ježiš, viděli jste to, cože co. Když už to mám takovýhle uzávěr k tomu, tak udělám tohleto, protože to možná bude vypadat cool. Ježišmarja, tak ne. Oh, to je cool. Ne, ona tam je nějaká smeť v tom, já ji vyndám. Hotovo. Hej, to je úplně stupidní, proč to dělám takhle. Já jsem tam toho moc, za to se omlouvám, každopádně já jdu dál. Dál tady mám Jupík Cherry Cola. Napiju se takhle, já si nechci nic zatěnku, až se mi zmrkat. Já bych mohla tady s tím brčkem, ale... Ne, tak nemohla. No, Cherry Cola, celkem dobrý, každopádně chutná to prostě jako Cherry Cola. A já to jsem teď naleju, hele, to nemusím ani... Jo, hele, ono to drží, koukejte. Ne, sakra, nemám vůbec přelev o tom, kolik jsem tam toho dala, asi moc. Prostě jak to stačí, ježišmar, jak se to zbarvuje. To vypadá krásně, zatím zase jako kola. Dál tady máme Kubík pomeranč jablko. 100%, jo, 100%, počkej, když je to takový juice, no, přesně, tak to bych měla zamíchat asi. Tak kdybych dělala nějaký shake, jenomže wow. Pozor, teď kdyby mi to spadlo, může se rozbít, tady to ještě ze skla, tady moje sklenička, nebylo by to moc pěkný, příjemný, ale... Ježiš, co to je? Co to z toho upadlo? Já se sundala tady ten uzávěr, jako kdyby, nebo jak se tomu říká, ale ještě takový kroužek z toho vypadl. Pane bože, co se děje? Tak tohle je hodně dobrý. A zatím mi to z toho chutná nejvíc, takže naleju to tam, když to je tak blbý tady tohle. Já nevidím, kolik jsem tam toho nalila. No, to je fakt je krásný. To je dobré dobrota. Další, tady mám Capri Sun. Teď koukám na ten název. Já říkám, no, je Capri Sun a tady je Capri Sun. Ježiši, to mě nedošlo vlastně, ono můžete jenom tímhletím brčkem, a jak to tam vyleju, jako. Já jsem taky chytrá. Ej, ale tohle úplně nenávidím. A teď to brčko mám prostě takhle. Zlomený. Tak, krása. A nepodařilo se ti to. Krása, úžasný, dokonalý. Brilliant, incredible, amazing. A zkusím tím brčkem to tam vylejt. Ježiši. Je, ale ono to jde ze všeho nejlíp. To si děláš sranda, tak u tady toho bych čekala, že to tam vůbec nepůjde a ono to jde ze všeho nejlíp. Cože? Ježišmarja, to ne. Tak, já si myslím, že dobrý. Dál tady mám multivitamin Kubík, zase 100% by to mělo být. Ježiši, já budu mít brčka nový. Je. Ježiš, tady to je to blbý brčko. To je stupidní, protože tady máte jenom tuhle děti. No, to je pro ty děti. Ježiš, že jste to? Jak to šlo ze všech stran? Kolik tam toho dneska dávám? No nevadí, jdeme dál, dámy a pánové. Dál tady máme, co to je? Zase multivitamin, ale je to, tady tohle bylo od Kubíka, tady tohle je, jinak tohle není reklama, jo. Není placená propagace, nikdo mi za to nezaplatil, takže ne. Prostě nejmenovaný obchod, ne, to vám to řeknu. Je to už normální brčko, což cením celkem. Hej, ale se mě můžu dostat. Víš, jak se tam dostanou pak ty malí děti, ježiš, malí děti, když ne já. Každopádně tady tohle je Tesco 100% džusík, multivitamin, je tam 10 vitamínů. No to je krása, takže ho ochutnám. Ježišmarja, pane bože.
No, já si myslím, že to stačí. Každopádně my jdeme dál, dámy a pánové, pořád nepřestáváme. Jdu už na druhou část, na půlku, půlku mám za sebou, půlku před sebou. Jdeme rovnou na to. Mám tady Yupik Crazy Aqua Citron. Neuteče, sáhni, uděláme test, jo. Krásný víčko. Co to udělalo? Teď to budete svájet na mě. A to udělal to víčko, pane bože. Chutná to jako citron. Počká, test? No pozor, fakt to neuteče, no krása. Já si myslím, že je to hodně dobrý. Dál tady máme zase Kubík. Ježišmarja. Jablko melon. Melon, sorry, tam je melon. To je jedno. Víčko nekape, jo takhle. No tak taky uděláme testík. Melon je tam cítit dost. Já jsem zase zkontrolovala rtěnku. Jako správná beauty youtuberka. No, nic moc, no. Každopádně chutná to víc jako melon než jabko. Já to tam naleju. Zase nekape. No to je dobrý. Žádná reklama to není jinak, jo? Pane bože, já se toho bojím. Hopsem. No a dál tady máme, dámy a pánové, cink, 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 takzvaně, co? Nevím, to se mi hrozně líbí, protože tady mám dárek. Ten chci, že jo. Je to nějaký pitíčko auta, bylo tam ještě Star Wars nebo něco, teď mě asi ukamenujete a já jsem ještě Star Wars neviděla, takže jsem si vzala auta, protože auto jsem jako milovala jako malá, tady tenhle film. A prostě proč to ne? Ježišmarie, on je to pro děti, já to nemám otevřít. To je hezký, no, to je pozitivní. Je tam vitamin A a C, což je dobrý. Drink and play, napij se a hraj si, hezký. Multifruit. Já bych řekla, když je to všechno multivitamin, že to bude prostě stejný. Jakoby je to spíš podobný, no, než jako stejný. Co je cool, protože tam budeme mít hodně moc příchutí. Ano, přesně tak. A já si teď otevřu tu hračku, promiňte lidi, ale já si musím otevřít. Dej mi to, jsou nůžky. Jo, jasný, ale ono to nejde. Já si ten dárek, dej ho sem. Dej ho sem, jsem vždycky byla nadšená z dárku jako malá, když mi něco tak dali. Ukáž. Prosím, jak je tam něco dobrýho. No, ježiš, to jsem jako malá nenáviděla. Pucle, to je nejhorší, co můžete dostat prostě takhle vždycky ve vajíčku. Pucle, pane bože. Ale mám tady obrázek toho McQueena, nebo jak se jmenoval. Každopádně ten film jsem viděla, i když jsem starší. Nezujte mě. Pak tady mám magnetek tady tohodle, toho jeho, prostě jako vozí. Ale my jsou takový semišový tady, to je cool. Hraní s Anny. Ne, tady jsem, tak. Hej, ale zůstaň, když jsou to pucle, proč nezůstanou pohromadě, když je spojím? Já vám to ukážu, já jsem to složila. Je to není míchání, to už že hraní s Anny, nebo skládáme pucle, nebo nevím, ty ono. Hej, ale prostě takhle, jo. Hej, ale já už na to nemám nervy, ti říkám. Dělej. Ne. Ne, kašu na to. A sbírat to nebudu. Ne. Tohle taky. Tak. Jdeme dál. Moje chvilka skončila. Počkej, proč to všechno zase budu muset uklízet. Jdeme dál, pane bože. Tak počkejte, tady je zase džusík. Drink se to jmenuje. A je to takhle ve skleněné lahvičce. A má tam být mrkev, banán a jablko. Takže to zašejkuju zase, protože je to džus. A to prostě nejde od tamtud. Já si myslím, že je to ok. Tak otevřu. Je, ten zvuk miluju, co vy. Ten je hustý, fuj. Jako je takovej hustý, jakože fakt hustý, ale jinak celkem se dá. Takže další tady je Kubík zase červený, červenými ochutnám. Ten je dobrý, ten je dobrý, dobrý. Ten je dobrý, naliju ho tam, peace, nevím už co mám říkat, prostě ho tam budu nalit. Tak nic, ať to dělat nebudu. Nebudu dělat kraviny. Jdeme dál, mám tady další relax, ocný nápoj, jablko. Další nový brčko, ježiš, kolik těch brček tady je. A já na to mini, jsem vzala mini. Tam byl i Mickey Mouse, já jsem vzala mini. Takže tak, abyste věděli. Kdyby vás to zajímalo, asi taková nepodstatná informace, ale nevadí. Vy to potřebujete vědět, že v životu, jinak nepřežijete. Mňam, tam naliju. Každopádně, tady tohle je můj mix a teď to všechno zamíchám. Už to zase vidím, jak mi bude zle, nebo cítím spíš v žaludku. Můžete kupovat můj merch Anioli na RealGeeku. Máte to dole v popise videa, hned ten první řádek. Kupujte náramky, trička, mikiny. Díky moc. Tohle to je nuda. Myslíte, že už to bude? No já si myslím, že tohle už by mohlo být ono. Teď si to naleju a vypiju, jo. Jinak pokud tady tohle mixování vidíte poprvé, tak už jsem dělala mixování energy drinků, nějakých džusů, minerálek a ještě celkově všeho pití, jako jsou Pepsi, Kofola a takovýhle prostě věci všechno. No, takže pokud chcete to vidět, tak tady vám vyskočí takový karty a můžete se na to kouknout. Já to jdu nalít elixír lásky. Jo. Já to naleju zase celý, aby mi bylo špatně, že jo, protože to přesně chci. A nejdřív ochutnám, takže tři. Počkat, to je dva. Tři, dva, jedna. Takže, co cítím? Cítím všechno dohromady, ne, fakt, ale...
Teď se mi udělalo špatně, jako bez srandy. Už to začíná působit. No, lidi, tohle fakt nefejku, ale normálně teď najednou byl prostě nějaký moment, když jsem se tady kontrolovala tu hrtinku, kdy prostě mi fakt bylo nějak úplně, se to ve mně ozvalo. Čehalo, Ani, ještě je špatně. Zase bych dala takovou challenge, jako dám v každém mixovacím videu. Když to vypiju, tady tohle do 10 vteřin, tak musíte dát like na tohle video a dát odběr, pokud ještě nemáte. A kouknout se aspoň na ten merch se dole v popise videa. Platí? Deal, aspoň ten like tam dejte. Díky moc. Já už to nebudu dál držovat. Zase to ve mně ozvalo, pane bože. Teď mě dneska nějak víc špatně než obvykle. No nevadí. Prostě jdu na to do 10 vteřin, když to vypiju, jo? Takže 3, 2, 1. Já se bojím. Fakt se bojím. 3, 2. Já se bojím. Já se vždycky bojím, že to nedám. Mně se třesou ruce, podívejte, jak se mi třesou ruce. No to tak vidět není, ale protože se mi třesou ruce. Fuj, to bude hnusný. Fakt se bojím. 3, 2, 1. To nespustila, protože já teď nevím, jaký mám čas. Víte to jen vy, protože jak jsem máčka takhle, já jsem minula. Každopádně vy to tam vidíte, protože já tam dám odpočet. Já doufám, že jsem to do 10 vteřin stihla. Vy víte výsledek, já ne. Takže pokud jsem to stihla, tak určitě zanechte ten like, odběr, komentář. Každopádně dneska zdravím tady tohohle člověka. Děkuji ti za to, že máš zaplý notifikace a zapínejte si notifikace, prostě je to fakt dobrý, je to výhodný. Vidíte moje videa mezi prvníma. Já doufám, že jste si tady tohle video užili a pokud chcete další fakty videa, tak hoďte tam ten like, budu za to velice ráda, sdílejte to mezi kamarádama a buďme všichni kamarádi. Takže to by bylo pro tyto video všechno, pokud se vám líbilo, fakt nezapomeňte hodit ten like, odběr, komentář a můžete sdílet tohle video. Mějte se krásně a zase někdy příště, na viděnou. Tužka lidi.